Mistra světa v letecké akrobacii z let 1984 a 1986. Letového programu moci obdivovat Miroslava Červenku, který bude pilotovat Bikr 131. Máme tady teď Petra Jirmuse, uvidíme tady také například Martina Šonku, no a kromě něj i další akrobatické piloty. Jsme získali první titul mistra světa, tím byl Ivan Tuček. V roce 1982 pak třetí místo získal Manfred Strossenreuter, no a pak už přišla éra Petra Jirmuse.